hledat, ty víš, jak mě najít. Dal bych ti pusu, Pix. To by Zain asi neschvaloval. Sleduju? On či ona není v naší databázi. To je fuk, jsou dobří. Potřebuju pomoc. Všichni ostatní jsou na aktivních misích po Ninjaku. Jsi na to sám. Jo, jsem tu. Nejvyšší čas svolat tým.